vtipný. Tadale. Tak. I zase jsme se probudili a já teď budu zase klasicky, když si to pamatuju, půl hodinky tápat, jo. Já vám dám takový jako recap a sám taky. Mrkneme se na všechny ty země a mrkneme se na to, co jsme vyzkoumali a co ne. A když se totiž podíváme, já vyletím nahoru, vyletím do vesmíru. Ta hra je skvělá. Tak. Tam se potřebujeme dostat. Ale tam se asi jen tak nedostanu. Můžeme to zkusit, ale podle mě chcípnu. Tak. Co my jsme různě zjišťovali? Já vám dám takový jakoby rychlý recap, jo? Ale vlastně si ho dávám upřímně pro sebe, čete. Dark Bramble. Problém je, že jsou tam ryby. Hádám, že to částečně přivedlo celou tady tu sklázu. Je to tady nějaká, jakoby nějaká sračka, kterou už máme i na, tom našem Timber Heartu. A ty ryby nás tam vždycky sežerou, protože nás vidí. Já si myslím, že tam špatně prolítávám. To se vás pak budu chtít zeptat asi jako jednu otázku, jestli si to, ale zatím ne, ale uvidíme. Takže to je vlastně jako neproskoumané, že jsem tam zatím nikdy nedostal. Interlooper byl proskoumaný minule. Úplně skvěle. Jezus, těch ryb mám trauma. Já taky, hruba ruté. Interlooper je celý proskoumaný, úplně skvěle. Omylem se mi podařilo jakoby bombasticky ho proskoumat. Zjistili jsme zajímavou věc. On lítá pořád kolem slunce a potom do něj to narve. Kdyby to do něj narval, tak protože slunce je větší, tak by se nic nestalo, jenže my jsme zjistili, že úplně uvnitř, tam je taková tajná jeskyně, je látka, která je extrémně nestabilní. A ta látka vlastně, jakmile se s ní nějakým způsobem hne, nedej bože, se to s ním narve do slunce, tak vybouchne celá soustava. Takže aspoň víme, co se děje. Jo. Pak jsme byli minule na Giant's Deep. Giant's Deep není, myslím, úplně celý proskoumaný, protože jo, Giant's Deep je problém, že my se potřebujeme dostat do srdce té planety a dá se tam dostat nějakým, myslím, strojem nebo něčím, to musíme proskoumat, ale je tam velký jako proud, který nám v tom brání, takže to je další puzzle, který musíme vlastně jako objevit a zjistit, jak se dostat do středu, protože tam budou možná nějaké další informace, které nás kurva zajímají. Timberheart, už jsem, Brittle Hollow, tam jsme, myslím, byli, ale jsem si to proskoumal celý, tyjo, a teďka vůbec nevím, jo, tam je ta černá a bílá díra, to jsme taky vlastně proskoumali už, a u Hourglass Twins, to je další věc, jakoby zastávka, já si myslím, že Giant's Deep nebo Hourglass Twins jsou dvě věci, které dneska můžeme řešit a nechám na vás jakoby rozhodnutí klidně, tak jsme hodně podle mě vyřešili tuhletu planetku, ale tu, z který jde ten písek, tak tam jsem toho moc zatím podle mě neprozkoumal, jestli se napletu. Jo. By the way, ten datadisk pak plánuješ? Hele, uvidím. Nechci zatím slibovat, ale myslím si, že vlastně uvidíme. Asi jo, jakoby baví mě to dost, no, takže uvidíme. A podívám se tady ještě na log, jenom aby jsme se v tom trošičku zorientovali a půjdeme na to. Mistře Jakubenko, čau, vítám tě tady. Myslíte si, že to DLC za to stojí? Mám do toho jít? Tak, mrkneme se, co prozkoumávat, jo? Tyvole, tady to ještě mrdy. Jo, my nevíme, Quantum Moon jsme neuměli najít. Ten budu muset najít totiž taky. Že na ní dokonce i přistáli. Tam budou totiž určitě nějaké vychytávky, jo. A koukám, že tady v té černé taky nějaká forge, tam jsme taky nebyli. Jo, tady to ještě strašně moc, co můžu vymýšlet. Ičere a Marky, si vítám vás tady taktéž. Páni, vás tady zase je. To je paráda. No hele. Je toho mrdy. Já si dám map mod, protože ten je mi upřímně jakoby lepší pro mě.
Sun Station. There is a way to safely travel to the Sun Station from Ash Twins. To pará bych chtěl udělat. Do Nomai debated building a Sun Station in order to power the Ash Twin project. Nomai built something called the Sun Station, but not everyone supported its construction. Takže to je tohle. Z Ash Twinu bychom se tam měli dostat. Čete, nechám vás rozhodnout. Máme variantu A, vlastně v oboje dvoje mi vyhovuje. Zkusíme prozkoumat v Ash Twinu možnost, jak se dostat na tuhle tu sluneční stanici a zjistíme, co se tam děje. Ale sorry, ahojky, vítám tě tady. A nebo ještě tady. Půjdeme na Giant's Deep a zkusíme zjistit, jak se dá dostat dovnitř do, k tomu jádru celé té planety a co tam třeba jakoby leží za tajnosti. Takže poprosím mody o tyhle ty dvě varianty a vás po hlasování, pak se na to hned vrhneme. Přemýšlím, co s tím. Hello Lantern, jak tam mám ty vole přistát? To je jenom sopka, jestli se napetl. To už máme, podle mě. Tohle máme taky všechno. Jakéže byly možnosti, aby na toaletě nic se neděje. Možnost A je Ash Twin. A vlastně jakoby potom z Ash Twinu se dostat na Sun Station. Možnost B, Giant's Deep. A zkusit zjistit, co je v centru té planety. Včera se rozhodovalo, zda házet lejna na barák a dnes na jakou planetu se poletí. Vidím pokrok. Děkuju. Toho si vážím, Šerovehu. Důležitý je prostě na sobě pořád dělat tu ošklivou věc na P, že jo? A což mi napadá, že já jsem si vlastně nesundal minuty těžce na grindě, ne na tom, na Kingdom Come, to musím pak ještě udělat. Za chvilku bude snad, doufám, ta. Dneska to není o hovně, přesně. Tady ta bílá, to je jakoby... Every no my warp tower is tuned to a specific astral body. Okay. Máte to tam, prosím pěkně, kam můžete hlasovat? Já dám tady také schválně, zkusíme, jestli funguje. Co to udělá? Jestli naběhne? Každopádně představujte si, že mluvím do megafonu a pojďte, pojďte. Ash Twins anebo Giant's Deep? To mě zajímalo, který z modu to dělal. Hele, schválně, jo. Zkouška sirem? Aha, dobrý, výborně. Tak pojďte, máte ještě chviličku. Je vás tady velice mnogo. Tak se toho nebojte. Já? Okay. Kdo to problém? Ne. Vím, že máš dneska dobrou náladu, mám pocit, což je dobře. Děláš legrácky. 50 na 50 zase. Ne, vypadá to, že na to serete. Serete na to, to je nuda. Víte, já jsem totiž zjistil, že se to dělá na vícero streamech. Teď jsem to viděl u toho, jak jsem takový super streamer, který streamuje ale docela dost často Vovko, ale je hrozně milej. Teď hraje Skyrim, sakra. Kulty z rána od něj přišla. Atre. Tak u něj. Urika jsem to dost často viděl, jo, že takový, už takový ohraný čete, musím říct, jo. Už not impressed. Mirek Dušín. Ty vole, kdyby streamoval Mirek Dušín, to by bylo tak cool. Znáte čete takový ty sprostý rychlý šípy? Na internetu jsou jakože ty bubliny, už jsem to tady říkal, myslím, znáte to? No my si dejte asi, myslím, sprosté rychlé šípy nebo něco takového a vyjede vám to, je to pecka, jak svým. Je fakt pecka, jo. Je jako tak debilní humor, ale já se omlouvám, ale prostě občas jsem hrozně jako jednoduchý a strašně to baví.
Dokonce dvoje, no. Tak jdem. Eshtwinds versus Giants Deep. Bojujete. Bojujete jak to, jak, jako blázni. O 50%. Čekám. Vypadá to na Eshtwinds. Je to pade na pade. OK. Ne, není. Super, jste nejlepší. Eshtwinds. Ha, ha, ha. Ať už to byl kdokoliv, ten, co tam mrdnul poslední, tak je u mě frér. A má respekt. A není to vůl, a je to nejlepší člověk na světě. Eshtwinds. Eshtwinds it is. Eshtwinds. Hudba je skvělá, ty vole. Se dáme poslouchat jako soundtrack úplně v suše. Doufám, že to nenapálím do slunce, ty jova. Kopříku, ahojky. Nefunguje změna kravaty? Jak to oboha jeho? Nic zase neměnil. Já to bych zapnul. No, vidíme. S OBSkem najednou. Jak to? OK. Tak to pak budu muset fixnout. Hele, tady jsme nebyli. Už to neumím, člověče. Kravata nefunguje, protože ze záhadného důvodu mé aplikace nevidí OBS. Umím to pak fixnout, ale udělám to až když tak potom jednom ranu, moje milování. Nic se vám omlouvám. Nejsmutnější na tom je, že jsem komp ani nevypínal. Žádnou aplikaci ani nerestartoval. Ale už to začínám pomalu zvykat. Tady jsem, myslím, byl minule. Ježiš, to možná letím trošičku víc do vesmíru, než jsem chtěl. Dobré. Gravity 0,8. Mě strašně baví, jak každá ta planeta má fakt jinou tu gravitaci. Tady jsme na severním polu. Tak je tam teda jižní, já si myslím, že odsaď se teda dá nějak dostat, no, do prdele, ale zkusím teď ještě teda letět takhle. Pak možná po rovníku, aj by to chtělo. Tady ještě něco je záhadného. Hele! Au, to bude bolet, kurňa. Co pak to tu máme? Jo, tady je ten, tady je, jestli se nepletu, OK. Takže jsou věže na severu a jihu, a pak po rovníku je tahle ta věc. Kudma se nemůžu dostat. Jasně, musím jít do prdele teď, jinak mi to odpinkne. Dobrý, snad to není moc tlustý. Já se musím dostat sem. Hele, ale tamhle by to teoreticky šlo, tam je nějaký balkónek. Bakero, čau čau. Nejdu jen kravaty, podle mě nepůjde všechno, co souvisí s kravatou. Nefunguje mi vlastně jakože Lumia. Ta má na starosti barvy.
Hele, tady jsme fakt nebyli, čete. Že to je novinka. Jdeme zkoumat. Doufám teda. Sun Station Plants. To potřebujeme. To už jsem myslím byl, bohužel. Jo, tady jsem už bohužel byl. Každopádně tady si myslím, jo, já jsem tady byl a myslím, že jsem tady to dál neprošel, protože jsem, jo, přesně, už jsem doma. Tady asi zase umřu, čete. Ale uvidíme, jestli to půjde. To nepůjde. Já se bojím, že to nepůjde. Ty vole. Jsem tu. Jsem tu, četároš. Haha. Vůbec nevím, k čemu to je, ale to nevadí. Jsem sice skoro mrtvej, ale to nevadí. Jsem dá dostat, ale dál stejně nevím, co s tím, umřu teď na nedostatek kyslíku, no. Já jsem zapomněl, jak se teda dá portovat tady odsaď dál. Kurva, cože? Jsi nevěděl, že se to dá tady přesto dát? Prosím, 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 kyslík. Prosím, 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 kyslík. Ne, já budu tak nasranej. Kurva, jsem tu, čete, ale nemám kyslík. Mala si ta hra něco společného s Falloutem New Vegas pocitově? Z toho pohledu, co? Ne, vůbec, vůbec. Tak aspoň víme, co dál udělat na tenhle ten run, myslím, že to mám. Jsem to hacknul, no tak to mám radost, samozřejmě. Nefunguje ani It Was At This Moment, tak tím pádem mi změnilo OBS-ku a IP-nu. Udělám Be Right Back scénu a fixnu to. Tak vydržte mi chviličku, já dám Be Right Back scénu a ono je to fakt chvilka, snad to bude fungovat, dejte mi max 5 minut, jdu na to, ať to funguje.